dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Žákovský. Jiří Žákovský, teď poslouchejte, politici a pohádkáři. Mistr světa. V saunových ceremoniálech. Nejdřív převezmeme dárky. Děkuji. Co pak tam malá je? Pozornost, je tam saunovací kilt. A to radši nebudu říkat, co v tom je, protože třeba pan Bartoš by se mohl urazit. Ne, oni si to můžou vzít taky, akorát to musí zapsat do toho svého deníčku, no. Ne, tak dobře, tak děkuju mockrát a tady jsou nějaký poukazy na saunu případně. No. Kdyby tam přišel náhodou Buda, tak ho vyražte, protože to není, že bych mu to dal, ale zřejmě mi to sebral. No. A teďko, co jsou saunové ceremonie? Tak. Saunový ceremoniál je 10 až 15 minut dlouhý saunový vystoupení, kde vlastně saunový mistr, což je vlastně to povolání, který... Teda jenom abych to pochopil. Přijdu do sauny, začne ta hrůza v tom horku, sedíme na to, se objevíte vy a začne nějaká zábava, aby jsme se jenom nepotili pro nic za nic. Tak, přesně. A je to v podstatě takový divadlo v sauně. Tak. Jsou rozdílní ceremoniály, můžou být buď to relaxační nebo show. Show? Show ceremoniály. Tak, a to je právě to divadlo v sauně. Vy si vezmete nějaký kostým a předvádíte nějaký divadelní představení, které je 10 až 15 minut v sauně. Za to se dřív zavíralo za tyhle ty výstupy. Ale... No, my tady máme ukázku, se podíváme. Čili je to, aby tam nebyla nuda, protože se tam jenom sedělo, potilo a nic se nedělo, že? Tak a zároveň se použijí třeba eterické oleje, kvůli aromaterapii, no, navození nějaký dobrý nálady. No, to, ty aroma je dobrý tam dát nějaký, no, no. Tak tohle je třeba ono, že jo? No. A tadyhle sedějí na háči, jo? Přesně tak, no. Jo, tam bych je tady, hele. Ježiš, tam je nahej. Tohle je zrovna sauna, kde se vejde přibližně 70 lidí, ale jsou třeba sauny pro 200 až 300. To jsou takový amfíky už úplný, jako. No. Prosím vás, to máte tam... jako vy herci, máte jeviště, tak my máme vlastně jako saunu. Já jsem rád, že tady jsou oblečený zatím. Tak mohl byste si udělat jeden díl, jako takhle? Jako jo, naháčka, jako no. Plaváčka. Asi ten poslední až. Dobře, a teďko, tam jsou lidi, vy tam přijdete a uděláte vystoupení. Tak to bychom si tady mohli trošku vytvořit. To bychom mohli, no. Tak já bych tady poprosil pana Odvárku a pana Doležálka, máme tady dva dneska. Pojďte, pánové, já bych vám tady vytvořil takovou saunu tady pro našeho pana kolegu. Pan Odvárka, pan Doležálek, pojďte. Já vám dám takhle jako župan. Mám jeden. Ale tak já vám, můžu mu dát tohle, ne, jako. A to je mávací ručník, tím se... Jo, takhle, tak je tady nějaký jiný. Ne. Jako, tak tohle, taky mávací. To je taky mávací. Cože? Klavír, hazo. No klavír potom, ale teď potřebuju župan. Já scháním župan, on mi říká klavír. Člověk, který má na starosti režii, chápeš to? Kde je župan a on říká Honzo Klavír. Klavír my si dáme, aby tam byl hudební doprovod, jak jste zvyklý, ne? Mm-hmm. Já tady mám tohle a to je jako historický nějaký, no tak si vemte tohle jako. No tak to je, vypadá, že jste z té skupiny historického. Toho. Honzo, ty bys byl tak hodnej, ty bys nám mohl vytvořit tam... Jasně. ...něco.
jako podkres takovej. A s tím, že potom na závěr úplnej by si přešel do nějaký svý písnička. Neřív, že bys tam tady posloužil jako takový saunový doprovod. Jasný. Tohle jsou jako kamna, jako taky kamna. Tak. Tak já mám ručníky pro vás. No. Namávání. No jasně. No to jo. Tak. Takhle si ho chyťte. Jo. Já vím, že už jste tu jednu sanérku měl, ale ta vás spíš učila, jak to chodí v sauně a my si to teď zkusíme z té druhé strany. No, tahle strana mě moc nebaví, já to nevadí. Tak pánové, můžete jenom si posunout tím, ty židličky a otočit si, abyste na nás jako viděli? No. Abyste mysleli, že se budete koukat na lidi, jo? Tak ještě trošku dozadu poprosím, aby jsme mohli jít dolů. My jsme nespali si schodu. Tak. A první vlastně základní, to určitě zvládnete. Ale nemějte obavy, jako... To je takzvaná helikoptéra. No. To. Jo. No vidíte? Teď to bude trošku těžší už. Jo. Se mnou mluvíte, jako kdyby byl debilní dítě, co jde k volbám. A tak, tak uvidíme, uvidíme. No. Tomhle se říká pizza. Jo? Moment. No? Pomalu. Pomalu. Jo. Takhle. Já mám ale daleko větší ten. Myslíte? No bude. Jo. On je úplně stejný teda, ale... No, jenom to se drží tadyhle. Takhle no, většinou. Takhle. No. A třeba na soutěži, když vám spadne ručník na zem, tak už ho nesmíte použít. Fakt, jo. No. Nebojte. Proč by mě padal jako? Vzadu máme ještě dva náhy. Ale proč by mě padal? No, protože třeba... No, si dělám, co chci, hele, drží, no. No, takhle. Ještě si ho přehodím klidně. No. Takhle, hele. No, a teď jsme rozvířili jakože ten vzduch v sauně. No, cítili jste to? A je vám trošku líp, než vám bylo? No. A vy tady pánovi v té kožený vestě. Se vám dal zadarmo. No a teď budeme ovívat teda ty klienty. No. Tak. A to se dělá takhle. Chcete si to taky zkusit? Pojďte. Pojďte. Máme ruční navíc. No to, hele. Tak, to takhle přivostřuje ke konci. Ne, a tohle si dám za sebe, aby bylo vidět, že jsme mistři světa. A pojem... On bude ovývaný nebo ovývat? Ovývat, jo? No jasně. Možná bys spíš potřeba ofouknout. A pojem týmově, pojem nejdřív takhle doprava. A jo, pak to už jsme kankán trošku. No, tak jedeme, jo. 3, 2, 1. No vidíte? Vám to jde? Jsi šikovnej na to, Honzo. Díky, díky, Honzo. Ty bys měl hrát na piano v sauně, člověk. Co už se děje? Abyste jako vyhrál v tomhletom, jo? No, to byla jedno vlastně z těch kritérií. Aha. A co oni tam měří, jako ty úhly? Nebo... Ne, je to třeba o tom, že vlastně dva body dostanete za to, když toho člověka omávnete jakoby úplně celýho. Těsně. Spousta saunavistů, spousta lidí dělá jenom to, že takhle ovívá jenom hlavu třeba. A můžu se něco, pardon, jo, můžu se něco zeptat, ovívnul jsem vás celýho? Úplně jenom. No? A cítíte se jako ovanutej úplně? No. A to je objektivní člověk. Jo. No.
vybral člověka, co byl nejblíž. No, tak dobrý, tak to umím. No. Nebo můžete mávat ze spoda. To je, když vidíte, ale že pak jsme dělali s ručníkama takový, to pamatujete to? Jsme dělali hodně jako to bingo. S těma tady to moc nejde. Ne? A umíte to? No, tak... Já to uměl dobře. Hele, ten už dělá, že to se neúčastní, hele. Těch ošklivostí mezi lidský. Už ještě včera, no bum, bam. Decentně. Teď už nemůže, už je v parlamentu, neboli v prdeli. Nemůžu vyloučit, že se příští rok zúčastním. No. Taky? No tak jestli to povinnosti dovolej, tak... Není povinnost, aby byste mohli celá partaj obývat. Jsou týmový ceremoniály no, na soutěži. No, jsou týmový. Váš tři piráti můžou přijít? No mně to přijde hodně, já teda, jak se mě tam různě, jo, to techno, že jo, a no, co tam točí ty ohně, tak mi to přijde prostě taková jako vymazlenější verze té fire show, kde teda tady se člověk maximálně tak švihne ručníkem do oka, no tam si třeba zapálí ty drony, jak říkají socani, jo. A... Oni tomu říkají drony, jo. Takže mi to přijde jako podobný, jo, jak se prostě točí těma ohněma, tak prostě tím ručníkem je takový jako no, ale softovější. Z těch partají jediný, kdo by, myslím, mohl na saunový ceremonii, jste vy. Protože ostatní si tam sotva neumím, nebo skoro neumím představit. No takže to nám asi stačí, ne? Pánové, my vám děkujeme, doufám, že jste úplně osvěžený. Prosím vás, jestli to můžete dát tadyhle, já už ukažte. Dejte mi to. Tak, děkuji. No, můžete. Dobrý. Potom po pořadu to budete uklidit, jo. Jako doma, jo. No, si užijem, hele. Ale si užívám, když jsem sám doma, no, ale... Pak to nejde. No a ještě mě řekněte, můžete si zvedat nějak kvalifikaci, nebo můžete být ještě lepší? Tak určitě je spousta jakoby kurzů, který se specializují. Když jsem mistr světa, jako... A tak, to není o tom, že bych jako byl teďka úplně na vrcholu a nemohl se dál zlepšovat. To člověk se zlepšuje... No a kdybych byl mistr světa, tak už se asi nebudu zlepšovat. Bojím se, že už bych se nezlepšoval. Ale musíme končit, protože Budaš je nervózní u piana, on bude hrát písničku. Jiří Žákovský! Děkuju. V tuto chvíli máme takovou malou pauzu v tom natáčení, protože toto se nedá použít. Já jsem říkal, že zahraješ písničku, ne, že budeš mít nějaký přednášek. Ne, to bude krátký. Ta písnička se jmenuje Letec. Čas mi zmizel a já jsem sklízel mlhavou svízel mých slují. Vysoko v mracích, až tam, co se vrací, ti, kteří na dracích si plují. Můžeš mi, můžeš hruzu ukázat, můžeš mě pouty svést, můžeš mi, můžeš letět zakázat, ale nemůžeš mi. Cestu splést.
smrt mě pozná a já se jí doznám, že už jí nemám co tajit. Už nechci být jiný všemi svými činy, jak ti, co hlubiny znají. Můžeš hrůzu ukázat, můžeš mě láskou svést, můžeš letět zakázat, ale nemůžeš mi cestu splést.